Dobrý den. Je pátek 5. ledna a na řadě jsou dnešní zprávy. Vítejte. Špatně parkující řidiči zaměstnávali i loni městskou policii v Kyjově. Řešení těchto přestupků patří k nejčastějším činnostem strážníků. Celkem 1805 přestupků v dopravě řešili loni městští policisté v Kyjově. Jednalo se hlavně o špatné parkování. Je to samozřejmě největší škála přestupků, které řešíme, a je to pochybení řidičů vlastně v celé šíři dopravního spektra. To znamená špatného parkování, hlavně teda co se týče parkování na parkovištích, na parkovištích vyhrazených, jak jsou parkoviště ZTP, to znamená pro osoby tělesně postižené. Pak je to parkování na chodnících, což je jeden velký nešvar, no a samozřejmě parkování mimo komunikace, což je vlastně travnatá plocha nebo zóna, kde se parkovat nesmí. Řidiči odstavují svá auta v rozporu s vyhláškou z několika důvodů. Nejčastěji se jim nechce platit za parkovné v zónách, kde jsou parkovací automaty. Další lidé jsou líní ujít pár metrů pěšky a zastaví co nejblíž k místu, kam směřují. Jiní si třeba ani neuvědomují, že páchají dopravní přestupek. Strážníci je často řeší na upozornění obyvatel města, kterým takovéto jednání vadí. Zvykli si na to, že když mají nějaký problém s špatně parkujícím vozidlem někoho, třeba neví koho, i v křižovatce, i před domem, i ve vjezdu, i na svém vyhrazeném parkovišti, tak volej městskou policii, městská policie to vyřeší. Zákon umožňuje městské policii uložit za špatné parkování blokovou pokutu až 2000 korun. Může se to ale také obejít napomenutím. Ty horní limity vlastně bych řekl využíváme velmi zřídka, jenom v těch takových nejhorších případech, ale většinou jsme na té střední nebo dolní hranici řešení těch blokových pokut. Ještě stihli oslavit začátek nového roku a o pár hodin později již upalovali do nemocnice. Rodiče prvního miminka narozeného v Uherskohradišťské nemocnici 1. ledna si na svůj novoroční dárek počkali do 16. hodiny. Možná budoucí vlčnovský král se narodil na startu roku 2018 jako první miminko v Uherskohradišťské nemocnici. Jmenuje se Patrik a na svět přišel o 14 dní dříve, než měla maminka v plánu. Po Silvestru, kdy mě nechal ještě miláček trošku oslavit, tak ve 2 hodiny ráno to vypuklo a potom 1.16.06 byl na světě. Takže jakoby náročné, dá se říct, ale když se na něho podívám, tak všechny bolístky, všechno je zapomenuté a vlastně je to už jenom krásný pocit štěstí. 27-letou maminku malého Patrika, který po narození měřil 49 cm a vážil přes 3 kg, přišel podpořit i přítel Petr Zemek. Ten se neobešel bez originálního trička s výstižným nápisem Pozor, táta začátečník. Vzhledem k pozdějšímu času narození Patrika rodiče vůbec nepředpokládali, že by mohl být první v okrese. Když to probíhalo ten porod, tak jsem jako mě tak proběhla myšlenka, ale říkal jsem si, no 16, to už v Hradišti 2-3 miminka od rána budou. No a teď se narodil, teď je samozřejmě všechno kolem toho a teď někdo jenom tak jako mezi tím přišel, vy máte první miminko jako v Hradišti. Ježiš, jak je čtvrt na pět. Ne, vy máte první miminko, tak samozřejmě, jak říkám, jako je to krásné, ale v ten moment pro nás prostě bylo hlavně důležité, že jsou v pořádku, zdraví na světě. Na jménu Patrik se rodiče shodli okamžitě. Nechtěli, aby se jmenoval stejně jako tatínek, zároveň ale mělo být jméno podobné. Připravenou měli i verzi pro holčičku. Dívčí jméno ale prozradit nechtěli, dostat by ho totiž v budoucnu mohla Patrikova sestřička. Líbilo se nám, že tatínek můj i od partnera taky jsou oba Pavlové, bratr Pavel, přítel je Petřík, takže od toho ten Patrik už se tak jako nějak tam sám nabízel. Oběma rodičům přišel k miminku poblahopřát a předat kytici také ředitel Uherskohradišťské nemocnice Petr Sládek. Křesílko pro Patrika předala rodičům primářka porodnicko-gynekologického oddělení Soňa Pánková. My za sebe i za Patrika, i za maminku bychom chtěli poděkovat Hradišťské nemocnici, protože personál tady opravdu fungoval na jedničku s hvězdičkou. Všichni lidi, co se kolem nás točili, tak byli velmi milí, profesionální a bylo to prostě super. K malému chlapečkovi přejeme hodně štěstí, zdraví celé rodině a snad mu přibude brzo nějaká sestřička nebo bratříček. Vánoční čas byl v Uherském Ostrohu ve znamení pomoci. Na charitativním koncertě se v chrámu svatého Ondřeje sešli všichni, kdo chtěli podpořit žáky základní školy se speciálními vzdělávacími potřebami.
Svátek svatého Štěpána oslavili v Uherském Ostrohu v chrámu svatého Ondřeje. Zaplněný kostel byl důkazem toho, že i tady myslí místní obyvatelé hlavně na druhé. Tradičně tady hrají žáci základní umělecké školy, zdejší naši z Uherského Ostrohu, se svými učiteli, a já myslím, že tak jak každoročně to bude prostě úžasné a skvělé. Děti předvedly jak hudební, tak i taneční vystoupení. Podpořit je přišli jejich rodiče i kamarádi, kteří zároveň přispěli na nákup kompenzačních pomůcek pro děti ze základní školy se speciálními vzdělávacími potřebami. Vybírá se průměrně tak kolem 25 tisíc korun, ale jedenkrát, když tady byla opravdu tragédie, se stala velká jedné rodině, tak se dokonce vybralo celkem až 60 tisíc korun. Charitativní koncert se v Uherském Ostrohu řadí mezi jedny z největších akcí na konci roku a už po páté si ho na Štěpána nenechali ujít stovky lidí. Má to velký ohlas, takže proto nás to motivuje to dělat doposud každý rok. V Napajedlích vystoupil pěvecký sbor Vox Juvenalis. V jeho podání zazněla soudobá sborová tvorba a duchovní hudba 20. století. Užít si sváteční atmosféru v podání smíšeného pěveckého sboru složeného ze studentů a absolventů brněnských vysokých škol měli možnost návštěvníci, kteří zavítali už na tradiční koncert v Napajedlích. Klášterní kapli rozezněly tematicky laděné písně. Ten koncert má takové dvě poloviny. První je takové spíš zamyšlení za tím uplynulým rokem, takže jsou to takové spíš duchovní skladby, u kterých je prostor pro publikum se nějakým způsobem zamyslet nad tím, jaký ten uplynulý rok byl. A potom na to následuje ta vánoční polovina, která už je taková radostná, spojená jednak s duchovnem a jednak s takovými vyhlídkami do budoucího roku. Zamyslet se nad uplynulým rokem a popřát občanům vše nejlepší do následujícího přišla také starostka města Irena Brabcová. Kromě lásky, zdraví a spokojenosti vyslovila také přání. Aby byli všichni občané tady spokojení, aby se tu starým lidem žilo dobře, aby tu nacházeli pohodlí v našem městě, aby mladí dostali dobrý základ svého vzdělání budoucího a tím mezi tím, aby tady našli dostatek kulturního, sportovního a pracovního vlastně vyžití. S jedním přáním do nového roku vstupuje také sbor Hlas mládí, který by rád navázal na předešlé úspěchy. Opravdu o naše vystoupení, ač nejsme profesionální těleso, ale jsme sbor složený z vysokoškoláků a ze studentů různých škol v Brně, tak je o ně zájem, máme v podstatě dva až tři koncerty měsíčně. Pěvecký sbor působí od roku 1993 pod záštitou Vysokého učení technického v Brně. Za tu dobu získal celou řadu ocenění na mezinárodních soutěžích. Jeho repertoár zahrnuje nejen soudobou sborovou tvorbu, ale také starší skladby a duchovní hudbu 20. století. Tradičním průvodem Tří králů začala Tříkrálová sbírka v Hodoníně. Koledníci budou u domů a bytů zvonit hlavně 6. a 7. ledna. Tři králové v kostýmech, velbloud a lama tvořili tříkrálový průvod v Hodoníně. Pro povolení průchodu městem si jako obvykle zašli na radnici, kde je přivítal starosta a jeho dva zástupci. Ti zároveň jako první přispěli na Tříkrálovou sbírku. Je to, myslím, že krásný zvyk, který se před 18 lety obnovil, který byl přijat. A co je důležité, že pomáhá lidem, kteří jsou sociálně slabší. Důležité je to, že vlastně téměř dvě třetiny peněz, 70%, přijdou sem zpátky do regionu. Takže to, co se tady vybere ze 70%, přichází sem do regionu a přímo tady pomáhá. Průvod pak vyrazil do ulic města a zahájil tím sbírku, jejíž hlavní část bude probíhat o víkendu 6. a 7. ledna. Sbírka může je povolená od 1. ledna do 14. ledna. Takže v tomto období mohou zaklepat u dveří lidí koledníci.
může být i sám koledník, může mít i tři krále prostě. Důležité je, že jeden je starší 15 let, tudíž může mít průkazku, může mít pokladničku a může tu skupinku koledníků vést. Jižní Morava tradičně patří k oblastem, kde se při tříkrálové sbírce vybere nejvíc peněz. To platí hlavně pro vesnice, ve kterých se zároveň vždy najde dost lidí ochotných zapojit se do samotného koledování. V Hodoníně je situace bohužel o něco horší. To mě tady mrzí, protože i lidí, kteří se zajímají o sociální sféru, ale i věřících je tady dost a mohli bychom tu koledu udělat rychlejší, tak ty koledníci mají velké rajony, chodí třeba 5-6 hodin a to už je únavné. Takže ještě prosím, pokud chcete si udělat dobrý skutek v začátku roku, přihlaste se na charitu, do 14. do neděle můžeme koledovat. Sbírka se v celé České republice koná už po 18. a je každoročně největší dobročinnou akcí. Pro dnešek je to vše. Mějte krásný zbytek dne a na viděnou se opět těším u příštích zpráv.